Žáci Stojanova gymnázia na Velehradě mají od začátku školního roku nové možnosti sportovního vyžití na nově zbudovaném atletickém hřišti. Sportoviště bude sloužit také mateřské a základní škole, včetně všech sportovních oddílů a individuálním zájemcům z řad veřejnosti. Projekt ležel na stole už nějakou dobu, opravdu je to třeba 3 roky, kdy jsme ho dopracovali, dodělali do toho detailu a čekali jsme, jestli budeme schopni dosáhnout na některý z dotačních titulů. V loňském roce vypsalo Ministerstvo pro místní rozvoj dotační titul na rekonstrukce sportovišť. Proto získala obec částku 4,5 milionu korun. Zbylé 3 miliony z obecního rozpočtu tak stačily na vybudování nového hřiště. Otcem myšlenky byl bývalý ředitel školy Radomír Válek, který odstartoval celý projekt. Hřiště, které obec slavnostně otevřela, je multifunkční a nabízí širokou škálu vyžití. Je tady toho nacpaného opravdu moc. Takže atletický ovál, který má 150 metrů, ale máme tady naměřené všechny délky, 400, 800, pak se samozřejmě 1500, 3000 se dají běhat lehce. Rovinka je tady 60, 50, dostačující pro základní školu. Součástí je také prostor na vrch koulí, skok do dálky a hřiště na kopanou, házenou, volejbal, tenis či florbal. Nechybí ani zázemí se šatnami a sociálním zařízením. Slavnostní otevření se neslo ve sportovním duchu. Na konci krátké štafety s nůžkami přestřihl starosta obce pásku a hřiště tím prohlásil za oficiálně otevřené.